Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Únor je obdobím masopustů. Nyní vás zavedeme na jeden, který se odehrával ve stylu známé komedie režiséra Zdeňka Trošky. Tradice tematických masopustů v Chlistově vznikla před 20 lety. Začali jsme v roce 2003 a každý dva roky u nás se koná masopustní průvod. Průvod neděláme jenom, že projdeme vesnicí, ale přitom děláme i nějaké různé scénky. Tentokrát na téma babohřesky. Vzhledem k tomu, že je docela zima, tak pojedeme asi drobet rychlejš, aby jsme nezmrzli, ale i přesto zahájení bude provedeno začátkem filmu Babohřesky. Milá Aneško, nedá mi to, musím ti napsat, co se tu u nás zase semlelo. V tomto ročníku byly sehrány celkem 4 ukázky. První scénka byla, že farář křtil tygra. Tak, nežváň a napiš. Tygr. Koukej psa tygr. Když on mohl být lev, náš kluk klidně může být tygr. Řekni. Věc. Yes. Je, to si řekl pěkně. Dobře, tak můžu poprosit vaše občanské průkazy. Zapsal bych si údaje. Druhá scénka byla žádost nový účetní o místo na obecním úřadě. Horačko, já sakra, co říkám o tom klepání? My jsme podávali nějaké inzerát a nový místo sem. Auto za zhora. O tom nic nevím. Protože já s tím krámem počítačem dělat neumím. To musí dělat někdo modernější, víc jako repre. Sečno! Já tady dělám volat od normalizace a nikdy jsem se žádný. Nikdy od nikou! Další scénka byla na trampolíně. Jdem vám pomoct, dobrá ženo. Já, ty se mi líbíš. Který paty jsi? Nejsi ty ten novej prezident? Já jsem Čelka Bája. Prosím, jděte na trampolínu, než se nám ta bába rozsype. Pane bože, pane bože. No a závěrečná bylo babovřesky ženy u hospody. Vejdi a neuškoď. Amen. Součástí veselí byla i tradiční obchůzka po vesnici. Nemohly chybět ani zastávky s občerstvením. Začali jsme v roce 2003, a to scénkou Vesničková středisková. Potom bylo Slunce, seno, jahody. Další bylo Slavnosti sněženek, Kameňák, Pohádkový svět, Řemeslo má zlaté dno, Mrazík, Na samotě u lesa a naposled byl Dařbuján a pan Drhola. Vždycky scénky děláme po cestě, jsou buď 3 nebo 4 scénky a tak u nás je takováhle tradice. Jsem velice rád, že se zapojují hodně lidí z obce a že mají zájem. Letošní průvod se mi zdá velice zdařilý a všem lidem se asi líbilo. Je to tradice, takže jsem rád, že se to opakuje a doufám, že i do budoucnosti se to bude konat dále. Regionální televize Film Pro. Zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Děkujeme, že je s námi spoluvytváříte. I díky vám jsme nejsledovanější televize v regionu. Jsem ráda, že na vás můžu promluvit skrze tuto televizi. Kompletní přehled toho nejzajímavějšího z kultury, sportu a společenského dění. Tady Lukáš Pavlásek a hlásím se jako nějaký reportér televize Film Pro. Bývá to trošku pro drsnější.
pardon, teď jsme jenom zkoušeli startovací pistoli. Pak se snažíme hlavně o to, aby ten divák se bavil a usmíval. To je pro nás největší odměna. Jsme na kabelových a digitálních televizích. Vysíláme i na internetu. Sledujte zdarma i ve vaší obci. Ať víte, co se děje.